Tak byl hodně daleko z brány. Kovář. Kovář se nakonec puku dostal v útočném pásmu. Ruta. Spolupráce dvou odchovanců píseckého hokeje. Jana Ruty a Jana Kováře nevede teď v tlaku v útočném pásmu. Kovář musí zpátky. Pastrňák, Kovář. Ruta, ne. Škoda, ten kotouč mu projel mezi bruslemi. Pastrňák už bruslí velmi pomalu. Má za sebou dvě dlouhá střídání, už taky míří na hráčskou lavici. Mezitím Gudas proniká přes modrou čáru. Gudas a teď plekance, ale Korpisalo si poradil. Ještě Gudas vyrušil teď Finy, kteří nestačili vyhodit. Birner na modré čáře. Birner vrací, teď je tu Krejčík a teprve teď na gól! Gudas! 2-3 a ještě zbývají 2 minuty a 14 sekund. Čistý průstřel značky Gudas. A číslo 3 v národním týmu poduje. Pro Gudase je to druhý gól na mistrovství světa, druhý gól v řadě, druhý gól v národním týmu. A je to kontaktní branka. Jeřábek. Kovář spěchá za pukem, Hietanen. Aho. Jákola. Špatná rozehrávka, Pastrňák. Škoda, že ta střela se musela zlepšit. Gól! Kovář! Kovář vyrovnává na 3-3!